Tak pokud vám všem, Ostraváci. Chtěl vám říct, Pláta tady mluvil o příbězích, a chtěl bych vám říct osobní příběh, jak Ježíš Kristus se stal mým pánem. Bylo mi 19,5 let, když Kristus vstoupil do mého života. A stalo se to tak, že jsem ve svém životě přemýšlel nad tím, kam, jaký smysl má ten život. Přemýšlel jsem nad tím, že první otec odešel, když mi byly 2 roky, druhý, když mi bylo 19, takže jsem přemýšlel, jaký je smysl mého života, kam kráčím, co chci vlastně dosáhnout. Proč svět je takový, jaký je, kde je pravda, co je pravda. A tohle ve mně bylo a ty odpovědi nebyly. A když jsem na vysoké škole studoval, tak chodili křesťané po té ubytovně, po těch kolejích a mluvili o Kristu. A já zrovna jsem týden předtím od jednoho spolužáka ve třídě, nějak jsem tomu šel stát Bibli a začal jsem v ní číst. A ty věci, které byly v té Bibli, mě oslovaly. A si říkám, ano, to je to, co mluví pravdu. A když potom tihle vysokoškoláci přišli na můj pokoj a řekli mi, že Bůh mě miluje, já jsem věděl, že to je skutečné, protože něco se mě dotklo. Já jsem tomu ještě tehdy nerozuměl, co to je. Neviděl jsem, že to je nějaký Duch Svatý, přítomnost Boží. Něco se mě dotklo. Něco se mě dotklo, takže mě to uvolnilo slzy. Prostě neviděl jsem, co to je. A ti vysokoškoláci mě pozvali potom do církve. Já jsem byl velmi překvapen, když jsem šel do církve, že jsem žil v takové temnotě prostě, nějakého boje pořád, nenávistí, a najednou jsem viděl světlo. Světlo prostě v těch lidech. A když potom jsem se vrátil z té církve, oni přišli na pokoj za mnou a otevřeli Bibli. A v té Bibli mi šli kapitolu Římanů, kde je napsáno, vyznáš-li Boha svými ústy a věří ve svém srdci, že ho Bůh vzkříšil z mrtvých, budeš spasen. A já si přesně na to pamatuju, bylo to před 30 lety, v únoru, před 30 lety. A já jsem řekl tehdy, Ježíši, nemám co bych ti najmul nenávist, ale stane se mým pánem a spasitelem. A on skutečně přišel do mého života. Přišel tak mocně, že jako kdyby mě vytrhl z temnoty a dal do světa. Já jsem na ten druhý den nedokázal bojovat, prostě přišel jsem domů a uzdravili se vztahy v rodině s mámkou a dalšími. A to je něco, co je nejcennější, co vidím jako cenné velmi ve svém životě, protože žít v neodpuštění, a dneska žije mnoho lidí v různých sporech, neodpuštění v rodinách, člověk otevře jenom zprávy a dívá se, kde kdo si vzal život, kde kdo prostě v rodině prostě zabil toho druhého. Takže žít tak, že se probudíte, a nevědět ve svém nitru, že není konkrétní osoba, s kterým byste byli ve sporu, je velký požehnání. A je to taky velmi důležité proto, abyste jednou, když se rozhodnete pro Krista, mohli vstoupit do Božího království. Protože víte, Ježíš Kristus, jeho krev je dostačující na každý hřích, ale je tady jedna velmi taková důležitá podmínka, že jestliže my ze srdce neodpustíme, těm, kteří se provinili proti nám, ani Bůh nám nemůže odpustit. A říká to Bůh ve svém takovém podobenství o jednom služebníku, který byl svému pánu mnoho dlužen. A tolik, že nebyl schopen to splatit. Ale přesto ten pán se na něm ustrnul a odpustil. Ale tenhle člověk, který mu bylo odpuštěno, šel a chytil jiného člověka, který mu byl dlužen mnohem méně. A vyžadoval na něm ten dluh do takové podoby, že nebyl ochoten posečkat, ale nechal ho dát do žaláře. A ten pán, který mu odpustil, si ho zavolal a řekl, služebníku, zlý, jak to jednáš, já jsem ti celý dluh odpustil. Neměl ty se smilovat nad svým spoludlužníkem a byl uvržen prostě do vězení, dokud nezaplatí ten svůj dluh. A takhle bude se Bůh dívat i na nás. Protože evangelium, dobrá zpráva o tom, že Ježíš Kristus zemřel za naše hříchy, je o tom, že si to nemůžeme zasloužit. Je to Boží milost. A milost, význam slova milosti, něco, co ty nemáš na to žádný nárok.
proto písmo říká, že všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy a vzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši. Darem znamená to, že to není za tvoje zásluhy, jak žiješ, co děláš v životě, jestli si myslíš, že se můžeš nějak Bohu vykoupit. Kdyby tomu tak bylo, tak by smrt Pána Ježíše Krista na kříži za naše hříchy byla zcela zbytečná. Pak by Bůh řekl, hele, že jako ten Franta nebo ten, já tě přijmu. Ale písmo nám říká, že nikdo nebyl schopen ty Boží požadavky naplnit ve svém životě. Takže to je svědectví mého života o tom, že jsem byl z temnoty, nenávistí, dám do Boží milosti, do světla. A jsem na to Bohu moc vděčný. A nejenom to. Nejenom to, že Bůh změní váš život, vaše srdce v tomto současném čase. Ale to největší poklad je to, že dává život věčný těm, kteří věří jeho jméno. A proto jsme zde, protože my víme, že časy se naplňují, my víme, co přichází na ten svět a víme, jak je uděl těch, kteří přijali oběť Pana Ježíše Krista a jak je uděl těch, kteří odmítají se podřídit Bohu. A není nám toho stejné, proto ti vyřizujeme tu Boží milost, tu dobrou zprávu, aby si jedno nestál nahý před Bohem a tvé hříchy nebyly přikryty krví beránkovou a neříkal si, já jsem nevěděl. Nyní, jestliže slyšíš tahle slova, už víš. Už víš, co říká Boží slovo v Janu 3.16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal jediného svého syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Nikdo nemůže stoupit Boží království, jestli se nenarodí z Boha. Jestli se narodí z Boha, musí se znovu zrodit, aby si mohl uzřít Boží království. Takže nestačí takové, když mu potká mnoho lidí, že jim něco věří. Musí věřit biblicky, musí věřit to, co Bůh řekl, Božího syna, jeho opět, a přímo jdu za svou. Protože to, že věří, že něco je, že můžete ubezpečit, že i ďábel věří. Vidí prostě, viděl u Boha, viděl to. Ale věřil tak, že se dostal do spory vůči Bohu. Že v to, že něco věří, tě nezachraňuje. Zachraňuje tě jenom skutečná věra a narození se z Boha podle písma. Takže chci vyzvat, abys přemýšlel nad tím, protože čas se naplňuje a nikdo z nás nezná počet dnů odměřených každému z nás na tomhle světě. Víte, Bůh říká, předložil jsem před tebe život a smrt. Radím si, vyber si život. A to my dneska radíme i tobě. Ten život je ukryt v Pánu Ježíši Kristu. Když na tom kříži Ježíš Kristus byl úplně nahý. Zeptám se tě a řeknu mi zcela férově, máš někoho, kdo si tě tak cení, že by šel obětovat svůj život za tebe? Tam se. Upřímně si odpověď, jestli máš přítel nebo přítelkyni, který by řekl, hele, já zaplatím tu nejvyšší cenu na tebe a nechám se takhle potupně ukřižovat. Víte, a Ježíš Kristus říká, že Bůh tohle skrze nám učinil, že jsme byli v opozici vůči němu, bez pouře. Takže nás nemohl nazývat ani rádnými přáteli, ale jako lidmi, jako ovcemi, kteří zbloudili a šli si po svých cestách. To je ta láska. Protože dneska je degradováno pojem láska. Každý si pod tím pojmem představuje cokoliv. A ta Boží láska, kterou my ti dneska zjistujeme agape, je to, že ty si jdeš svou cestou, si zlý a Bůh z lásky k tobě dává to nejcennější, co má. Svého syna Ježíše Krista. Když Bible jasně mluví o tohle čase, že lidé to budou mít za bláznosti. Ale říká, pro vyvolené je tahle zpráva životem. To znamená, jestli něco k tobě mluví, je to Bůh, který tě volá do obecně si dostal s ním. Nemín to. Nemín to, protože byli lidé, kteří to minuli. Nebudou mít odpověď, budou stát před svým stvořitelem. To je závažná věc. Ježíš na mnohých místech mluví velmi, velmi, velmi vážně. Ač on, dokonalá láska, který se nás obětoval, mluví velmi, velmi vážně. A řeknu ti jenom jeden příběh, kdy mluví velmi vážně. Když k němu přišli, říct mu, že Pilát smísil krev oběti
s těmi, kteří zavražděli lidi. A potom mu řekl, tak Ježíš na to odpovídá, ale myslíte si, že oni byli větší hříšníci než vy, že tohle museli podstoupit? Praví vám ne. Myslíte si, že ty, na který spadla věž Siole, byli větší hříšníci než vy? Nebyli. Ale pravím vám, že stejně dopadnete, jestli nebudete činit pokání. Takhle Ježíš vážně mluví. Takže i chci, abys to vzal vážně, že věci se naplňují. Nebudu ti teďka tady vykládat, co všechno přichází na tenhle svět. To, co ti chci říct, to nejdůležitější, že se zapamatovat to, že dnes Kristus se ti nabízí tobě. Ten dokolaný obětovaný beránek se nabízí tobě, aby si mu dal život. Aby on mohl jednou stát jako ten zastánce před otcem a říct, oče, tento člověk je přikryt mou krví, kterou jsem bytoval na kříži. Amen.